Cizinec. Temno se opět rozprostřelo nad zemí. Vítězoslavně vrhlo na lidi svůj stín a odřízlo jim cestu do prvotní duchovní říše. Boží světlo se od nich stáhlo. Tělo, kterému sloužilo za pozemskou schránu, viselo skrvavené a zničené na kříži jako oběť odporu těch, jimž chtělo přinést štěstí a svatý mír. Na vrcholku celého stvoření, v zářivé blízkosti boží, stojí hrad grálu jako chrám světla. V něm zavládl veliký smutek nad zbloudilými lidskými duchy dole v hlubinách, kteří se v zaslepené domněnce, že vědí všechno lépe, nepřátelsky uzavřeli pravdě a nechali se vybičovat nenávistným temnem až ke zločinu na synu božím. Na všechen svět těžce dopadla takto vzniklá kledba a zatlačila lidstvo do ještě větší omezenosti chápání. S vážným údivem hleděl z hradu králu na toto strašlivé dění Jinoch, budoucí syn člověka. V té době se již připravoval na svůj úkol a to trvalo celá tisíciletí, neboť měl být dobře vyzbrojen na cestu dolů do nížin, kde z vůl lidí vládlo temno. Tu se zasněnému položila jemně na rameno ženská ruka. Královna ženství stanula vedle něj a pravila s plným zármutkem. Nech na sebe působit toto dění, milý synu. Takové je bojiště, kterým budeš procházet v hodině splnění neboť na prozbu zavražděného spasitele dovolil Bůh Otec, aby s předsoudem odpadlíkům ještě jednou zvěstoval jeho slovo k záchraně těch, kdo je budou chtít ještě slyšet. Mlčky sklonil jinoch hlavu a začal se vroucně modlit o sílu, protože ho mocně prochvěl ohlas tak veliké boží lásky. Zvěst o poslední opětovné milosti se rychle rozletěla všemi sférami a mnoho duší úpěnlivě prosilo Boha, aby směli pomáhat na velikém díle záchrany těch, kdo ještě chtějí najít cestu k Bohu. Láska Boha Otce to mnohým z nich dovolila a jim se tak současně usnadnil další zestup. V díku plné radosti složil jásající zástup takto omilostněných slavnostní slib, že svěřenou službu věrně splní. Tak byli vzděláváni povolaní, aby se později postavili do služby vyslanci božímu, jakmile nastane hodina jeho pozemského splnění. Byli pro své úkoly pečlivě připravováni a v pravý čas na zemi inkarnováni, aby stáli pohotově jakmile k ním dolehne volání. Zaslechnout je bylo prvním splněním jejich povinností. Mezitím se na zemi využívalo odkazu zavražděného syna Božího, jeho živého slova jen k sobeckým účelům. Lidem přitom chybělo jakékoliv ponětí o pravých kristových zásadách. Vžili se naopak dopochybené, čistě pozemské služebné lásky. Každý jiný výklad nakonec odmítali jako nepocházející od Boha a ještě i dnes odmítají a napadají všechno, co neobsahuje tuto odpornou, jim tak milou změkčilost, co se neschoduje s jejich nezdravým, otrockým kultem člověka. Všechno, co nemá za základ uznání lidské nadřazenosti, se jednoduše označuje za chybné a nepatřící k Božímu slovu. Za tímto počínáním se ovšem ve skutečnosti neskrývá nic jiného než strach, že by se mohla stát zjevnou již dávno pocitovaná prázdnota této pochybené konstrukce. To učinili ze svatého odkazu Syna Božího. Na takovém ponižujícím základě a příliš po se vykládala a předávala dále jeho jasná slova lichotilo se lidským slabostem, aby se získávali stoupenci, až se postupně rozvinula pozemská moc, jež zůstávala vždy vlastním konečným cílem. Ale potom se velmi brzy ukázalo v bestiálních ukrutnostech, jak byli tito nositelé nepoznaných kristových zásad vzdáleni jejich skutečnému pochopení, jak málo jimi žili trvale a stále jasněji dokazovali, že právě oni, kdo si osobovali právo být nositeli kristových principů, byli ve skutečnosti jeho největšími nepřáteli a uražeči. Dokazovali to nestoudně a neodpustitelně. Celé dějiny po Kristu ukazují od okamžiku vzniku církví tyto skutečnosti nesmazatelně vrytými a vypálenými znaky tak jasně, že je nebude možno nikdy popřít nebo zeslabit. Hanbou vědomého pokrytectví byly viditelně poznamenány dlouhé dějiny vraždění jednotlivců i celých skupin lidí za trestuhodného dovolávání se Boha. Ještě i dnes se tyto metody mnohde používají, jenže v pozměněných, dnešní době přizpůsobených formách tak tedy houstlo temno vinou ochotné úslužnosti lidských duchů tím více, čím více se blížila doba vtělení syna člověka na zemi. Radostný ruch v živlech ohlašoval jeho pozemské zrození. Andělé ho doprovázeli láskyplně dolů na zemi. Prastvoření utvořili kolem něj i jeho pozemského dětství pevnou hradbu jeho mládí na zemi smělo být sluné. Jako pozdrav Boha Otce výdal večer nad sebou zářit kometu. Pozorovali ji jako samozřejmost patřící ke hvězdné obloze, než mu byla přiložena na oči páska na dobu jeho trpké pozemské výchovy. Cizím zdálo se mu pak všechno, co ho obklopovalo. Jen vznešená, neuhasitelná touha mu naplňovala duši touha stupňující se až v nepokoj, v trvalé neklidné hledání. Nedala se utišit ničím, co poskytovala země. S jemnohmotnou páskou na očích stál pak proti temnu na nepřátelském území. Ocitl se na bojišti, kde se mohlo všechno temné uchytit pevněji než on sám. Bylo proto přirozené, že všude, kde se snažil něco podniknout, Nebylo odezvy ani úspěchu, nýbrž vždy jenom nepřátelsky zasyčelo temno. Dokud nenadešla doba jeho splnění, mohlo být temno stále silnější než on a pozemsky mu škodit všude, kde byl pozemsky činný. Neboť všechno pozemské se muselo přirozeně stavět proti božímu vyslanci jen nepřátelsky. Protože veškeré chtění lidí směřuje dnes proti pravé vůli Boží, přes údajné hledání pravdy, za nímž se skrývá vždy jen domýšlivost v rozmanitých podobách. Temno snadno nacházelo ochotné stvůry, aby vyslance světla zdržovali, aby ho citelně, bolestivě zraňovali. Tak se stala doba jeho pozemského učení dobou utrpení. tak jako všechno duchovní svou velkou silou jakoby magneticky přitahuje a přidržuje bytostné, jemnohmotné a hrubohmotné, musí stejně a ještě silněji to, co má svůj původ nad duchovním, působit v pozdějším stvoření na všechno pod sebou. To je přirozené dění, které ani nemůže probíhat jinak. Přitažlivé síle se však podobá jen v účincích přitažlivou sílu ve známém smyslu má vůči sobě navzájem jen stejný druh. Zde však jde o moc silnějšího v ryze věcném, nejušlechtilejším smyslu, nikoli v podle pozemsky lidského myšlení. Neboť v hrubohmotnosti projevy tohoto zákona přičiněním lidí zhrubly, stejně jako všechno ostatní. Přirozený účinek této ovládající moci se zevně projevuje jako druh magnetické přitažlivosti, jako združování, soudržnost, ovládání. V důsledku tohoto zákona byly tedy i lidé k tomuto zahalenému, silnějšímu cizinci zvýšin magneticky přitahováni, i když se mnohdy nepřátelsky vzpírali. Husté záhaly, které měl kolem sebe, nemohli zcela utlumit pronikání této síly na zemi cizí, i když ještě nevyzařovala tak volně, aby působila tou neodolatelnou mocí, jaká se rozvine v hodině splnění po odpadnutí záhalů. To vneslo rozpor do citů lidí. Již pouhá cizincova existence v nich budila při setkání naděje nejrůznějšího druhu, Jež se žel, formovali podle jejich smýšlení vždy jen v pozemská přání, živená a stupňovaná. Ale cizinec o taková přání nedbal, poněvadž jeho hodina ještě nepřišla. Proto byli mnozí ve své představě těžce zklamáni, ba dokonce se cítili podivným způsobem podvedeni. Neuvážili, že to byla ve skutečnosti jen jejich vlastní sobecká očekávání, která se nesplnila, a za zklamání a rozhorčení svalovali odpovědnost na cizince. Ale on je nevolal. To oni sami se mu vnucovali a věšeli se na něj podle tohoto jim neznámého zákona a stali se mu často těžkým břemenem, s ním šputoval pozemskými léty určenými za učební dobu. Pozemští lidé v něm vycitovali něco tajemného, neznámého, co si neuměli vysvětlit. Tušili skrytou moc, které nerozuměli, a proto z neznalosti nakonec přirozeně usuzovali na úmyslnou sugesci, hypnózu a magii, vždy podle stupně svého nepochopení, ačkoliv nic z toho nepřicházelo v úvahu. Původní náklonost vědomí podivné přitažlivosti se pak často měnili v nenávist, vybíjenou v morálním kamenování a pokusech pošpinit toho, od něhož příliš záhy mnoho očekávali. Nikdo se nepokusil spravedlivě zkoumat sám sebe. Jinak by si uvědomil, že právě cizinec, žijící podle jiných názorů a ideálů, byl využíván těmi, kdo se k němu tlačili, a že nikoli on někoho využíval, jak se to pokoušeli tito vtíravci namluvit sobě i jiným v rozhorčení nad nesplněným přáním pohodlného života. Prokázanou laskavost opláceli zaslepeně nesmyslnou nenávistí a nepřátelstvím, podobně jako kdysi jídáš. Ale cizinec se musel tomu všemu na zemi podrobit. Byl to přirozený důsledek jeho bytí. Dokud žilo lidstvo v bludu. Jedině tak mohl on, jemuž bylo zlé jednání a myšlení naprosto cizí, poznat, čeho jsou pozemští lidé schopni. Avšak takové prožívání mu přineslo také otužení, zvolna se kladoucí jako brnění kolem jeho stále ochoty pomáhat. Tak se rozevřela propast mezi ním a lidmi, ranami duše. Jež způsobili toto oddělení a mohou být zahojeny jen úplnou změnou lidstva. Vytvořili propast, kterou může překlenout jen člověk jdoucí plně cestou božích zákonů. To jediné může sloužit jako most. Každý jiný se musí v propasti roztříštit. Neboť jiné cesty k jejímu překročení není. A zůstat přední ní stát znamená zničení. V přesnou hodinu, ještě před ukončením této těžké učební doby, se naplnilo setkání s družkou, která jako část jeho samého měla spolu s ním putovat pozemským životem, aby podle božského určení spolu působila na velikém úkolu. Sama cizinkou na zemi podřídila se ve vlastním poznání radostně boží vůli, a vděčně s ní splynula. Pak teprve nadešel čas pro povolané, kteří kdysi slavnostně slíbili Bohu věrnou službu. Jejich prozba byla pečlivě splněna. Vtělili se na zemi v pravý čas. Za věrného vedení byli pro nastávající úkol pozemsky vybavováni vším, co potřebovali ke splnění. Dostávali to tak nápadně, že to nemohli než považovat za dar, za léno, propůjčené na dobu plnění svého někdejšího slibu. Včas přišli s vyslancem do styku prostřednictvím jeho slova, potom i osobně, ale mnozí z nich sice vytušili volání, pocítili cosi neobvyklého v duši, avšak mezi tím se na své pouti světem tak zapletli do zcela pozemského, z části dokonce do temna, že již nedokázali vynaložit sílu k opravdové službě, kvůli níž směli přijít na zemi v té veliké době. Někteří sice projevili slabou vůli ke splnění, ale pozemské chyby jim v něm zabránili. Byli žel i takoví, kteří sice nastoupili cestu svého určení, ale i hned přitom hledali především svůj vlastní pozemský prospěch. Dokonce i mnozí z těch, kdo to mysleli vážně, očekávali, že ten, jemuž oni měli sloužit, jim bude urovnávat cestu ke splnění, místo naopak. Pouze nemnozí, jen jednotlivci se projevili skutečně tak, že byli schopni vrůst do svého úkolu. Těm pak byla dána v hodině splnění desateronásobná síla, takže mezery nebyly již tak citelné a oni byli schopni svou věrností vykonat dokonce víc, než by dokázal velký zástup. Se zármutkem viděl cizinec na zemi spoušť v zástupu povolaných. To byla pro něho jedna z nejtrpčích zkušeností. I když se tolik naučil, tolik od lidí sám vytrpěl, před touto poslední skutečností stál bezporozumění. Neboť pro toto selhání nenacházel žádnou omluvu. Podle jeho názoru nemohl přece povolaný, zvlášť inkarnovaný a vedený ke splnění své prozby, jednat jinak, než s největší radostí věrně plnit svůj úkol. K čemu byl jinak na zemi? Proč byl věrně chráněn až do chvíle, kdy ho vyslanec potřeboval? Všechno mu bylo pouze darováno pro jeho službu. Proto se stalo, že když se cizinec setkal s prvními z povolaných, plně jim důvěřoval. Viděl v nich jen přátele, kteří naprosto nemohou myslet, cítit a jednat jinak než v neochvějné věrnosti. Vždyť to bylo to nejvyšší a nejnádhernější, čeho se mohlo člověku dostat. Ani na okamžik nepomyslel na možnost, že by se i povolaní mohly stát nečistými v době svého čekání. Nemohl pochopit, že člověk obdarovaný takovou milostí mohl rouhavě zmeškat a promarnit vlastní účel svého pozemského života. Jevili se mu zatížení svými chybami, jen jako lidé sami potřební pomoci. O to krutěji ho zasáhl prožitek hrozného poznání, že lidský duch není spolehlivý ani v tak mimořádných případech a že není hoden nejvyšší milosti ani za nejpečlivějšího duchovního vedení. Zdrcen viděl náhle před sebou lidstvo v jeho nevýslovné méněcenosti, zavražení hodnosti. Zhnusilo se mu. tíživěji doléhala nouze na zemi. Stále zřetelněji se projevovala neudržitelnost pochybené stavby všeho dosavadního působení lidí. Stále zjevněji vystupovala na povrch jejich neschopnost. V rostoucím zmatku začalo všechno zvolna kolísat, jenom jediné nikoli. Domýšlivost lidí na vlastní schopnosti. Právě ta bujela silněji než kdy předtím. Bylo to také přirozené, protože domýšlivost potřebuje půdu omezenosti. S nárůstem omezenosti se musí také domýšlivost hojněji rozmáhat. Žádostivost po sebe uplatnění přerostla v horečnatou křeč. Čím méně měl člověk co dávat, čím úzkostlivěji v něm volala duše po osvobození v jasné předtuše klesání, tím neodbitněji vyhledával v potřebě falešného vyrovnání vnější pozemské tretky lidská vyznamenání. Když pak ve chvílích tichého zamyšlení lidé někdy nakonec zapochybovali o sobě samých, tu chtěli o to více alespoň platit za vědoucí. Za každou cenu. Tak to šlo prudce dolů. V úzkostném poznání nadcházejícího zhroucení se nakonec snažil každý svým způsobem sám sebe uchlácholit a nechával neslíchané dění běžet, jak běželo. Zavíral oči před hrozivou odpovědností. A moudří lidé ohlašovali čas příchodu silného pomocníka v nouzi. Avšak většina z nich chtěla objevit tohoto pomocníka v sobě samých nebo alespoň, pokud byli skromnější, v okruhu lidí kolem sebe. Věřící se modlili k Bohu o pomoc ze zmatků. Ale ukázalo se, že tito pozemští človíčkové se již v samých prozbách, v očekávání jejich splnění, pokoušeli klást vnitru podmínky Bohu tím, že si přáli mít pomocníka podle svých představ. Tak daleko sahají následky pozemské omezenosti. Lidé klidně uvěří, že Boží vyslanec má zapotřebí zdobit se pozemskými nicotnostmi. Očekávají, že se bude určitě řídit jejich omezenými pozemskými názory, aby ho mohli proto uznat, uvěřit mu, a on tak získal jejich důvěru. Jaká nehorázná domýšlivost. Jaká opovážlivost je již jen v této skutečnosti. Tato domýšlivost bude v hodině naplnění tvrdě rozmetána zároveň se všemi, kdo v duchu takovému bludu holdovali. Tu zavolal pán svého služebníka, který putoval po této zemi jako cizinec, aby promluvil, aby přinesl poselství všem, kdo po něm žízní. A hle, vědění moudrých bylo milné, modlitby věřících nepravé, neboť se neotevřeli hlasu, který přicházel z pravdy. Proto mohl být poznán také jen tam, kde nebyla v člověku jiskra pravdy zasypána pozemskými chybami, mocí rozumu a všemi těmi okolnostmi, které jsou schopny vytlačit lidského ducha z pravé cesty a přivodit jeho pád. Jenom tam mohl hlas přicházející z pravdy vzbudit odezvu, kde prozba vycházela z opravdu pokorné, upřímné duše. Volání vyšlo. Kdekoliv zasáhlo, způsobilo neklid, roztříštěnost. Avšak tam, kde bylo vážně očekáváno, přineslo mír a blaženost. Temno se začalo neklidně pohybovat a zhluklo se kolem země ještě hustší, těžší a černější. Tu a tam již nepřátelsky vskypělo a nenávistně zasyčilo do řad těch, kdo chtěli volání následovat. Stále těsněji však kroužilo kolem těch povolaných, kteří se museli ve svém selhání propadnout do temnoty, již dobrovolně podali ruku jejich někdejší slib je duchovně pevně vázal k vyslanci. Táhl je k němu v hodině blížícího se splnění. Přitom však jejich chyby působily jako překážka a odpuzovali je od něj, takže jim znemožňovali spojení se světlem. Z toho pak vznikl zase jen most pro nenávist. Pro nenávist temna vůči všemu světlému. A tak stížili vyslanci světla jeho cestu utrpení až ke Golgatě. A k ním se až příliš rádi připojili mnozí další lidé, zvláště ti, kteří se domnívali, že cestu světla sami již znají a kráčejí po ní, podobně jako kdysi farizejové a zákonníci. Tak vznikl stav, v němž lidstvo ještě jednou dokázalo, že by dnes opět učinilo přesně to čeho se kdysi dopustilo na Synu Božím. Tentokrát jen v moderní formě symbolického ukřižování, pokusem o morální vraždu, která podle zákonů božích není méně trestuhodná než vražda tělesná. To se stalo, když lidé lehkovážně promeškali poslední možnost milosti. Zrádci, křiví světkové a pomlouvači se objevili v řadách povolaných. Stále více temné havěti se odvažovalo blíže v domnění, že jsou v bezpečí, neboť cizinec na této zemi při špinění své osoby mlčel, jak mu bylo při splňování přikázáno a jak se také kdysi choval syn boží před povykujícím davem, žádajícím jeho ukřižování jako zločince. Ale když se věrolomní odpadlíci ve slepé nenávistí již domnívali, že zvítězili, když temno pokládalo dílo světla znovu zazničené, protože doufalo, že nositele tohoto díla pozemsky zcela znemožnilo, tu projevil Bůh svou všemohoucí vůli. A potom chvějíce se padli i posměvači na kolena, ale bylo pro nějž příliš pozdě.